Tento pořad obsahuje archivní záběry počítačové animace a rekonstrukce, které ilustrují kontroverzní teorie o historických událostech. Létající talíře, předvádějící neuvěřitelné výkony, ohlášené důvěryhodnými svědky. Jsou to mimozemské letouny nebo optické iluze? Nebo existuje ještě zlověstnější vysvětlení? Byly objeveny nové důkazy, které vedou k tajemství nacistické technologie a k poválečnému komplotu na utajení UFO do dnešního dne. UFO, nacistická konspirace. Národní centrum pro ohlašování UFO zaznamenává každý měsíc 400 nových svědectví o UFO. Nejčastěji hlášenými objekty jsou předměty ve tvaru disku, trojboké kosmické lodě a létající světla. Mnoho lidí věří, že UFO přichází z vesmírného prostoru, ale existuje i jiná teorie, že to, čemu dnes říkáme UFO, má své počátky ve druhé světové válce v Hitlerově Německu. Nové pátrání odhalilo, že nacističtí inženýři pracovali na letounech ve tvaru disku, vertikálním vzletu a vyspělých pohonných systémech. Americká armáda po válce tajně odvezla tyto projekty do Spojených států spolu s tisícovkami německých vědců a inženýrů. O dva roky později, v roce 1947, došlo v Americe i po celém světě k první vlně pozorování UFO. Mohla by UFO být tajnými americkými letouny, vyvinutými podle německých návrhů? Abychom našli odpověď, musíme se podívat na některá nejpřesvědčivější pozorování UFO a na ta, která potvrdili profesionální piloti vycvičení na vzdušné pozorování. První významná svědectví pilotů spadají do posledních měsíců druhé světové války. Odtajněné britské a americké dokumenty odhalují, že spojenečtí piloti spatřili na obloze nad Německem nezvyklé létající objekty. Posádky viděly zvláštní objekty, které nedokázali identifikovat. Když je sledovali nebo se o to pokoušeli, nechovali se normálně jako běžné letouny. Muži dali objektům přezdívku Foo Fighter podle oblíbené komiksové postavy. Ale na těchto setkáních nebylo nic zábavného. Badatel Keith Chester vyspovídal 12 svědků, kteří Foo Fighter spatřili, a analyzoval desítky hlášení spojeneckých pilotů. Někteří piloti si dokonce mysleli, že létají rychlostmi přes tisícovky mil za hodinu. Soudili tak podle toho, jak vystřelili přímo do vzduchu nebo pryč od nich. Většina veteránů, s kterými jsem mluvil, už zemřela, až na jednoho. Jmenuje se major Harold Augsburger, byl velicím důstojníkem 415. letky. U pravého křídla jsem viděl světlo. Nedokázali jsme říct, jak blízko to je, ale sledovalo nás to. Kdykoliv jsme zahnuli, zahnulo to taky. Můj radista se na to podíval a řekl, připadá mi to jako světlo, ale na radarovém systému nemám žádné letadlo. Tak jsme udělali obrátku, abychom se na to podívali. A když jsme se k tomu přiblížili, najednou to explodovalo vzhůru, jako když startuje raketa. Posádky o těchto pozorováních nejprve mlčely. Bylo to opravdové tajemství. Nikdo o tom vůbec nemluvil. Zprávy o Foo Fighterech postupně pronikaly velitelskou strukturou americké armády. Mnoho lidí předpokládalo, že jde o tajné německé zbraně. Několik vědců z Washingtonu se objevilo u jednotky ve Francii, aby prošetřili, co to bylo. Neměli žádné odpovědi a mužům řekli, aby o tom mlčeli. Zprávy brzy začaly prosakovat a přední noviny psaly články o tajemných objektech. Ohnivé koule pronásledují americké bombardéry.
Spojenci měli dobrý důvod obávat se jakýchkoliv nových německých zbraní. Na Anglii už dopadaly vyspělé rakety V1 a V2. Nacistické proudové stíhačky sestřelovaly spojenecké bombardéry a Hitler mluvil o nové zázračné zbrani, kterou vyvíjí a která přinese Německu vítězství ve válce. Pokud by Foo Fightery pro následující spojenecká letadla byly tajnými nacistickými zbraněmi, pocházely by z přísně utajovaných německých bunkrů, nacházejících se o 6 kilometrů níže. Od léta 1944 se německá válečná mašinerie posunovala pod zemí, aby unikla těžkému spojeneckému bombardování. Vězni v Polsku, Rakousku a Československu vykopávali rozsáhlé komplexy. V těchto zařízeních se ukrývaly muniční továrny a závody na výrobu proudových motorů. Ukrývaly také práci Hitlerových vědců. Jejich úkolem bylo sestrojit zbraň, která by vyhrála válku. Stíhačky poháněly v oblacích revoluční tryskové motory Hanse von Oheina. Bratři Hortonové postavili létající křídla jako z budoucnosti. Alexander Lipiš pracoval na letounu s vertikálním startem. Legendární raketový inženýr Werner von Braun sestrojil v Peneminde první balistické střely. A ti nejradikálnější, jako Viktor Schauberger, zkoumali nové zdroje pohonu. Úplně vás to šokuje, když se pokusíte uchopit, co si tito pánové mysleli, protože je to něco naprosto vzdáleného. Mohli se díky tomu dostat do oblastí, které jsou zcela za hranicemi toho, o čem západní věda říkala, že je věda. Nacisté řekli, ne, tohle je věda. Tato rozsáhlá operace probíhala pod velením generála SS doktora Hanse Kammlera. Kammler byl vystudovaným inženýrem. V Auschwitzu vypracoval pece pro lepší efektivitu. V roce 1943 vedl zničení varšavského geta. A poté se v roce 1944 ujal velení celého nacistického tajného zbrojního programu. Kammler pracoval z továrny Škoda v československé Plzni a spolu s výzkumným týmem vymyslel a schválil návrhy vyspělých zbraní. Některé byly tak radikální, že veškeré detaily znala pouze hrstka lidí. Němci pracovali na různých, řekl bych, nekonvenčních leteckých systémech nebo zbraních. Aby postavili objekty, které byly více či méně kruhovité, například na letounech s vertikálním startem a přistáním. Vertikální start byl pro Kammlerův tým hlavní prioritou. Německé runwaye byly bombardovány a nedaly se používat. Potřebovali válečný letoun, který by nebyl závislý na 250 metrech rozjezdové dráhy. Jeden projekt měl takový potenciál. Jmenoval se Die Glocke, neboli zvon. Igor Witkowski je polský letecký historik. Projektem zvon se zabývá už přes 20 let. Jeho bádání vede k závěru, že zařízení bylo testováno v podzemní zkušebně označované jako Václavův důl. Zvon svým vnějším vzhledem připomínal keramickou formu zvonovitého tvaru, která ukrývala jakési jádro nebo osu, kolem které rotovaly dva válce, kolem stejné osy, ale v opačném směru. A po napojení na proud vysokého napětí se válce začaly otáčet opačnými směry. Witkowski si myslí, že Němci se snažili vytvořit elektricky nabíjený vír, něco jako tornádo. Pod tlak by teoreticky mohl vertikálně zvedat předměty. Všechno naznačuje, například matematické výpočty, že by to mohl být účinný způsob na překonání gravitace. Byli nacisté na pokraji zásadního průlomu v oblasti pohonu? V dubnu 1945 spojenci málem porazili Hitlerovy jednotky a pro vědce a inženýry nastal čas, aby z Německa uprchli. Otázkou bylo, kam mají jít a co se stane s jejich návrhy. Mohlo by nabídnout odpověď UFO, které se o 20 let později zřítilo v Pensylvánii? UFO jsou pozorována v našem vzdušném prostoru.
Přímo nad vesnicí a zmizelo to z dohledu. Jsou UFO mimozemskými letouny nebo existuje jednoduché pozemské vysvětlení? Zábavné dokumenty odhalují, že nacisté během druhé světové války pracovali na radikálních leteckých návrzích a na vertikálním vzletu. Jeden projekt Zvon mohl vypadat slibně. Na konci války zmizel. O 20 let později došlo k neobvyklé události v Pensylvánii. 9. prosinec 1965, 16:30. Očití svědkové oznámili pád UFO do zalesněné oblasti za městem Kecksburg v Pensylvánii. Ve svých výpovědích popsali něco, co vypadá jako žalud. Jeden svědek dokonce řekl, že objekt vypadal jako zvon. Stan Gordon je místní vyšetřovatel a odborník na incident v Kecksburgu. Bylo to přibližně 3 až 3,5 metru dlouhé nebo delší a mělo to zhruba 2,5 až 3 metry v průměru, ale byl to jeden pevný kus kovu s nezvyklou zlatavě bronzovou barvou. Ten objekt měl ještě jeden velmi charakteristický rys. Na spodní části jeden ze svědků ji nazval nárazníkovou oblastí. Jde o vystouplou část žaludu, byla to podivná znamení, která vystupovala z povrchu. Když obyvatelé Kecksburgu dorazili na místo dopadu, zjistili, že tam nejsou vítanými hosty. Nebyli tam moc dlouho, když z lesa vyšli dva muži v nepromokavých pláštích. Byli velmi přísní a řekli jim, aby oblast opustili, že je v karanténě. A hned za těmito muži přicházeli vojáci, armádní příslušníci. Očití svědkové později oznámili, že objekt spatřili na vojenském vozidle, které rychle ujíždělo z města. Kam ho vezli? Stan Gordon se domnívá, že putovala na leteckou základnu Wright-Patterson 400 km západně v Ohio. Podle Gordona pouhé 2 dny po incidentu v Kecksburgu základna u místní slévárny nezvykle objednala keramické cihly. Objednali si velký počet 6,5 tisíce speciálních cihel, byly to stavební cihly s dvojitým pálením. Objednávka měla být doručena na základnu Wright-Patterson. Řidič dodávky Myron později poskytl rozhovor, ve kterém tvrdil, že v hangáru viděl objekt ve tvaru zvonu. Když jsem vstoupil do budovy, viděl jsem předmět ve tvaru zvonu, na kterém pracovali. Těmi cihlami ho chtěli obezdít, chtěli ho pohřbít. Ale proč keramické cihly? Keramika se používá na elektrickou a tepelnou izolaci. Snažilo se vojenské letectvo tento objekt nějak zakrýt? Mohla být fyzická podobnost s nacistickým zvonem více než pouhá náhoda? A mohly by keramické cihly být dalším pojítkem mezi oběma objekty? Kosmická loď z Kecksburgu byla údajně zakryta keramickými cihlami. Podle polského leteckého žurnalisty Igora Witkowského byl nacistický zvon také chráněn keramickým krytem. Witkowský si myslí, že zvon byl testován právě zde, v záhadné stavbě v Polsku zvané Henge. Samotný Henge stojí ve vodním jezírku. A to jezírko bylo zakryté keramickými dlaždicemi. Nacistický zvon měl údajně další charakteristický znak, výrazné označení. Nacisté měli zvláštní náboženskou vědu, která obsahovala hodně okultismu a používali okultní symboly. A zvon byl údajně pokrytý okultními symboly. Na vystouplé části žaludu byly podivné symboly. Důkazy jsou přesvědčivé, ale závislé na okolnostech. Zvon i letoun z Kecksburgu potřebovali keramiku. Fyzicky si byly podobné. A na obou byly nezvyklé symboly. Otázkou je, pokud objektem v Kecksburgu byl nacistický zvon, jak skončil v Americe o 20 let později? Abychom tuto otázku zodpověděli, musíme se vrátit do Německa na konec druhé světové války.
V dubnu 1945 Hitler nařídil popravu 62 vědců, pracujících na projektu Zvon. Zabiti byli také vězni z koncentračních táborů, kteří pracovali na tajných podzemních projektech. Na hromadné vraždění dohlížel generál SS, který měl na povel Hitlerovi tajné zbrojní projekty. Doktor Hans Kammler. Vstupy do tunelů byly vyhozeny do vzduchu a všichni vězni z koncentračních táborů, kteří něco věděli o výrobě nebo účelu těch prostor, byli uzavřeni uvnitř. Tajemství těchto projektů bylo účinně pohřbeno. Hitler věřil Kammlerovi, že zahladí jakékoliv stopy po tajných nacistických projektech. Ale Führer nevěděl, že Kammler se připravoval k přechodu na druhou stranu. Bývalý Hitlerův ministr zbrojení a válečné výroby Albert Speer v roce 1981 přiznal, že mu Kammler řekl, že chce všechna tajemství prozradit Američanům výměnou za imunitu. Přešel Kammler k nepříteli? Muž, který měl přístup k létajícímu křídlu bratrů Hortenových, který dohlížel na von Ouhajnovu tryskovou revoluci, von Braunovi balistické střely, Schaubergerovi talíře a tajemný zvon, v dubnu 1945 opustil svou základnu v Plzni a navždy zmizel. Doopravdy nevíme, co se s Hansem Kammlerem na konci války stalo. Zkrátka zmizel, nebylo nalezeno žádné tělo. Bylo zaznamenáno 6 různých zpráv o jeho smrti. Při norimberských procesech byl sotva zmíněn, přestože byl přímo zodpovědný za zničení varšavského geta a za konstrukci pecí v Auschwitzu. Jiní důstojníci SS, kteří byli mrtví nebo pohřešovaní, byli souzeni v nepřítomnosti. Proč ne Kammler? Byl to omyl spojenců? Nebo Kammler uskutečnil svůj plán a předal svá tajemství Spojeným státům? Kammler byl takový expert, že by například pro Rusy nebo Američany byl trumfovou kartou. Jestli šel do Ameriky, přidal se k zástupu nejlepších německých intelektuálů. V rámci tajného programu operace Paperclip Sponka americká armáda sbírala a převážela nacistické inženýry a vědce do Spojených států. Americká veřejnost o několika nacistech z tohoto projektu věděla. Tváří programu se stal Werner von Braun. Většina lidí, kteří slyšeli o operaci Sponka nebo o přivážení nacistických vědců do Spojených států, se domnívala, že jich je pouze několik stovek. Odtajněné dokumenty v Národním archivu ale prozrazují, že skutečný počet vědců byl v řádech tisíců. Německý průkopník tryskáčů von Ouhajn putoval na leteckou základnu Wright-Patterson. Odborník na vertikální vzlet Alexander Lipiš směřoval do White Sands v Novém Mexiku. Spolu s nimi přišly prototypy, třeba létající křídlo bratrů Hortenových a spousta dokumentů. V roce 1946 nezbylo z nacistického Německa už vůbec nic. Němečtí vědci byli po celé Americe a o rok později začala první vlna pozorování UFO. Nemyslíš, že to vypadá jako něco takového, co jsme viděli přímo tam? Ten otvor. Je to jenom náhoda nebo bližší prozkoumání nejznámějšího pozorování UFO v Roosevelu v Novém Mexiku odhalí nové a velmi zlověstné tajemství? Červen 1947. 42-letý pilot Kenneth Arnold zaznamenal první významnější pozorování UFO ve Spojených státech. Při přeletu nad státem Washington viděl formaci půlměsícovitě tvarovaných letounů s nezvyklými letovými charakteristikami. Doktor Bruce McAbee je optický fyzik, který Arnoldův případ prošetřoval. Nemělo to žádná křídla, neviděl žádná křídla, žádné motory, žádné vertikální stabilizátory nebo něco, co bylo normální, ale předpokládal, že je to nějaký druh nového letounu. Arnoldův popis jeho pohybu vedl k prvnímu použití termínu létající talíř. O 2 týdny později Amerika zažila nejslavnější incident UFO všech dob. Červenec 1947. U armádního letiště v Roosevelu v Novém Mexiku se zřítil objekt.
Po prozkoumání místa dopadu vydalo vojenské letectvo senzační tiskovou zprávu. Armádní letiště v Roswellu vydalo tiskovou zprávu, ve které stálo, že má létající talíř, který se zřítil v poušti. Jen pár hodin po úvodní tiskové zprávě vojenské letectvo otočilo o 180 stupňů a řeklo novinářům, že zříceným objektem byl meteorologický balón. Nevinná chyba nebo úmyslná dezinformace? Od začátku něco měli a nechtěli, aby o tom veřejnost věděla. Pokud v Roswellu neukrývali zřícenou mimozemskou loď, co tedy skrývali? Odhalí další pátrání spojitost se získanými nacistickými technologiemi? Pro mě je nejpřesvědčivějším spojením mezi událostí v Roswellu a nacisty tvar toho letounu. Letoun byl zjevně létajícím křídlem a je dobře známo, že nacisté na létajícím křídle pracovali. Místo incidentu v Roswellu bylo v doletové vzdálenosti od White Sands, tedy od vojenské základny, na kterou bylo odvezeno létající křídlo bratrů Hortonových. K události došlo pouze 2 týdny poté, co Kenneth Arnold oznámil pozorování UFO. Je tohle skutečnost, kterou se vojenské letectvo snažilo utajit? Americký prototyp létajícího křídla založený na nacistických technologiích. Po Roswellu se s pozorováním UFO roztrhl pytel a vrchol přišel v 50. letech. Létající talíře jsou vidět všude. Vzduchem létá spousta fantastických disků. Je na tom něco? Došlo k desítkám tisíc pozorování. Dnes je dobře zdokumentováno, že v roce 1952 nad Amerikou prakticky zuřila jakási letecká válka. Veřejnost byla přesvědčena, že začala mimozemská invaze. Zmínil se o tom dokonce i prezident Truman. Pořád se dějí takové věci jako létající talíře. Na konci 50. let tuto atmosféru posílila populární kultura. UFO znamená mimozemšťané. Létající talíře jsou ze vzdáleného vesmíru. V roce 1952 vojenské letectvo Spojených států zahájilo projekt Modrá kniha. Na vojenské letecké základně Wright Patterson byla zřízena oficiální operační skupina. Projekt Modrá kniha sbíral pozorování UFO. Analýza těchto pozorování ukazuje, že Roswell nebyl jediným incidentem UFO, který se odehrál nedaleko přísně tajné americké základny. K velkému množství pozorování došlo kolem ožehavých míst, například poblíž přísně tajných citlivých vojenských základen. Často kolem základen, na kterých byli v rámci operace Sponka umístěni němečtí vědci. Jedním z takových míst byla vojenská letecká základna Wright Patterson. Podle původních zpráv v novinách byl právě tam převezen vrak z Roswellu. Bylo tam velitelství projektu Modrá kniha. V roce 1965 byl v jednom z jejich hangárů údajně spatřen objekt z Kecksburku a byl domovem několika předních vědců z nacistického Německa. Doktor Paul Ziss je penzionovaný letecký konstruktér. Na konci 50. let pracoval na základně Wright Patterson s německými vědci z operace Sponka. Pracoval jsem asi se 7 z nich. Na základně Wright Patterson jich bylo asi 40. Nejprve byli loajální Němci a chtěli, aby Německo vyhrálo. Nepřijde mi na tom nic špatného a když přišli sem, stali se z nich oddaní Američané. Oddaní natolik, aby mlčeli o německých nejtajnějších zbrojních programech? Co vědci z operace Sponka věděli o radikálních gravitačních teoriích a létajících talířích? Nadřízený Paula Zisse doktor Wilhelm Nachtet něco věděl. Doktor říkal, byli tam někteří, kteří měli šílené nápady o vznášení věcí, ale moc ho to nezajímalo. Ovšem americkou armádu ano. Na konci 50. let začalo na základně Wright Patterson přísně tajné testování letounů diskového nebo čočkovitého tvaru. Možná v Německu našli něco, co mělo čočkovitý tvar a snažili se to napodobit. Blížil se začátek prvního potvrzeného programu UFO vojenského letectva Spojených států. Během 50. let minulého století se pozorování UFO rozšířilo po celých Spojených státech.
Byla tato UFO mimozemskými stroji z jiné planety? Nebo existují lidská vysvětlení? Vládní dokumenty odtajněné v roce 1995 ukazují, že vojenské letectvo Spojených států v 50. letech investovalo 5 milionů dolarů do přísně tajného programu známého jako projekt Silverbook. Projekt byl řízen z kanadské společnosti Avro v Torontu a soustředil se kolem nového radikálního letounu Avrocar. Bill Zuck je kanadský letecký historik. Avrocar byl modelovým strojem. Měl ukázat způsob, jakým by fungoval návrh kompletního létajícího talíře. Odtajněné dokumenty projektu Silverbook plánují maximální rychlost Mach 3 a maximální dostup 24 kilometry. Mělo vzlétat vertikálně pomocí Coandova efektu. Henry Coanda ve 30. letech 20. století ukázal, že proud vzduchu kolem zahnutého povrchu se drží tvaru a vytváří zdvižnou sílu. Avrocar mělo Coandova efektu dosáhnout pomocí tří motorů, které poháněly středovou vrtuli. Přítlačná síla by sledovala křivku povrchu a vynesla letoun do vzduchu. Mozkem projektu byl geniální britský konstruktér John Frost. Frost otevřeně přiznával, že jeho inspirace pochází přímo z německého výzkumu z druhé světové války. V roce 1953 prováděl letový rozbor s německým konstruktérem, který tvrdil, že během druhé světové války probíhaly nějaké testy létajících talířů v testovacím zařízení nedaleko Prahy. Tohle potvrzení německých talířových testů nebylo jediným spojením mezi Avrocarem a nacistickým Německem. Jedním z klíčových poradců projektu byl Alexander Lipiš, inženýr z operace Sponka. Během druhé světové války pracoval s dalšími nacistickými vědci na univerzálním vzletu. John Frost v podstatě využíval některých informací, které mu mohl Lipiš poskytnout. Frost se na německé know-how hodně spoléhal. Co věděl o německých návrzích, že ho to přesvědčilo, že Avrocar bude fungovat? Mohlo to mít něco společného s přísně tajným nacistickým projektem zvaným Repulsion? Na svědomí ho měl rakouský inženýr Viktor Schauberger a Frostův Avrocar se mu dost podobal. Jörg Schauberger je vnukem Viktora Schaubergera. Vlastní originální bezmotorový model stroje Repulsion. A tady je zařízení, které Viktora Schaubergera proslavilo díky antigravitační levitační energii vyvolané pod tlakem. Je to Repulsion. Schauberger pracoval v koncentračním táboře Mauthausen. Stejně jako Avrocar, Schaubergerův stroj Repulsion pracuje na Coandově efektu. Podle Jörga Schaubergera prvotní testy jeho dědečka ohromily celý tým. Nešťastnou náhodou tento přístroj vletěl do stropu dílny. Viktor si myslel, že ve stroji je nějaká levitační síla a že antigravitace funguje. Ale v roce 1944, zrovna když Schauberger dělal se svým týmem pokroky, SS ho převelelo na východ. Jednoho dne napsal, že musí odjet do tajného zařízení někde v Polsku. A pak jsme o něm mnoho týdnů neměli žádné zprávy. Polsko. Domov zvonu dalšího nacistického projektu zaměřeného na víry a antigravitaci. Byl jsem Schauberger přesunut, aby zdejší skupině konstruktérů pomohl? Na konci války se Schaubergerových návrhů a prototypů zmocnili spojenci. Viktor řekl, že mu po válce Američané ukradli věci, které byly pro jeho práci velmi důležité. Zmizely všechny funkční modely Repulsion. Když o pár let později zaplavila Spojené státy první vlna pozorování létajících talířů, Viktor Schauberger byl překvapen.
Novinářům a lidem, kteří mu naslouchali, říkal, to já sestavil první létající talíř, takže jsem možná otcem UFO. Pomohly Američanům návrhy zabavené Viktoru Schaubergerovi postavit létající talíře? Pokud ano, nezdá se, že by pomohly Johnu Frostovi. Na výsledcích projektu Silverbook není nic ohromujícího. Avrokar během testů prokázal, že dokáže vzletnout vertikálně, ale jeho vzlet omezoval nedostatečný výkon. Aby se vůbec odlepil od země, musel pracovat skoro na plný výkon. To stačilo pouze k tomu, aby se zvednul do výšky pouhého metru. V této výšce mohl být poháněn dopředu rychlostí jedoucího auta, tedy nějakých 60 km za hodinu. Frost dokázal, že aerodynamické teorie diskového letounu by mohly fungovat. Chyběl mu ale čas a peníze, aby dosáhl výkonu, jaký letoun potřeboval. V roce 1961 vojenské letectvo projekt Silverbook zrušilo a veškerá práva na Avrokar připadla ministerstvu obrany. Vypadalo to jako konec cesty pro člověkem vyrobené talíře. Ale skutečně tomu tak bylo? O pouhé 4 roky později, v roce 1965, se u Kecksburku v Pensylvánii zřítil objekt ve tvaru zvonu. Americké armádní a vládní orgány byly okamžitě na místě. Očití svědkové oznámili, že letoun byl rychle odvezen na vojenskou leteckou základnu Wright-Patterson. Právě tam se o pár let dřív testoval Avrokar. Byl incident u Kecksburku součástí tajného amerického projektu, který nadále pracoval na vývoji létajících talířů? Zřítil se, protože stejně jako Avrokar měl nedostatečný výkon a byl nestabilní. Pokud americká armáda prováděla testy s funkčními létajícími talíři, museli být drženy v tajnosti. Lidé měli být umlčeni, ale to je nemožné. Jedna skutečnost je nesporná. Docházelo k tomu už předtím při černých projektech americké armády v areálu zvaném Oblast 51. Vyšetřování nacistické UFO konspirace přináší stejně mnoho nových otázek jako odpovědí. Tajné dokumenty projektu Silverbook, odtajněné v roce 1995, ukazují, že vojenské letectvo Spojených států investovalo do vývoje nadzvukových výškových létajících talířů. Jejich tvar byl ovlivněn německými návrhy a leteckými konstruktéry z druhé světové války. Ale zveřejněná verze talíře Avrokar nedosáhla původních projektovaných výsledků. V roce 1961 byl tento projekt zrušen. O 5 let později spadlo UFO poblíž Kecksburku v Pensylvánii. Americká armáda oblast neprodyšně uzavřela. Výpovědi očitých svědků naznačují, že získaný objekt se nápadně podobal nacistickému letounu nazvanému Zvon. Tajila americká armáda pokračující talířový program založený na získání nacistických technologií? A pokud ano, mohla americká vláda udržet tajemství dodnes? Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby program z 50. nebo 60. let 20. století byl dodnes tajný, kdybychom o jeho existenci neměli ani žádné náznaky. Pokud vojenské letectvo pokračovalo talířovým programem, existuje místo, kde by ho mohlo ukrýt. Jezero Groom v Nevadské poušti, také známé jako Oblast 51. Legendární zkušební areál amerického letectva pro přísně tajné letecké prototypy. Rozkládá se na ploše 5000 km čtverečních, je odlehlý, opuštěný a velmi dobře chráněný. Pokud se k oblasti 51 dostanete příliš blízko, narazíte na cedule, kde dole červenými písmeny stojí velmi hrozivá slova: použití smrtící síly povoleno. Bill Switman oblast 51 zná. Jako bývalý letecký žurnalista pro časopis Jane's Defense Magazine strávil celý život zkoumáním černých projektů. Tyto projekty jsou financovány kongresem, ale ministerstvo obrany jejich existenci popírá. To znamená, že samotná existence takového programu je tajemstvím. Jeho funkce, účel ani samotná existence nebyla zveřejněna.
Opatrným odhadem se v souvislosti se službami a tajnými složkami dostaneme k výdajům přinejmenším 40 až 45 miliard dolarů ročně. Tajemství obklopující oblast 51 a omezení vztahující se na zaměstnance udržují zeď mlčení. Lidé, kteří na těchto programech pracují, se opravdu bojí, že pokud by promluvili, čekal by je v nejlepším případě velmi, velmi dlouhý čas ve vězení. Strach kupuje mlčení. V roce 1975 začínají práce na černém programu Stealth, tedy na vývoji stíhaček neviditelných pro nepřátelské radary. Projekt je řízen z tajného zařízení na vojenské letecké základně Wright-Patterson. Zkušební lety probíhají v noci. Dokonce ani velitel na základně Wright-Patterson nevěděl, co se děje. Projekt byl 13 let tajen až do roku 1988, kdy svět poprvé spatřil neuvěřitelný letoun F-117. Pak následoval nejčernější projekt ze všech. Tajný bombardér Northrop B-2. Jack Northrop byl dlouho fascinován myšlenkou létajících křídel. Uvědomil si, že nejlepším způsobem, jak snížit odpor, je odstranit ocas a trup. Nacističtí konstruktéři tryskáče Horten H-9 dokázali, že je to možné. Ve skutečnosti existoval jeden exemplář takového letounu, který nikdy neletěl, ale přežil a zmocnili se ho Američané. Byl umístěn na vojenské letecké základně v Wright-Patterson. Když byl v roce 1988 veřejnosti poprvé představen bombardér B-2, velmi nápadně se podobal německému létajícímu křídlu H-9 a známému UFO, které viděl Kenneth Arnold. Byly všechny tyto stroje součástí 50 let trvajícího vývojového procesu? Vývojového procesu, který vedl ke vzniku člověkem vyrobeného letounu, který si lidé mohli snadno splést z UFO? Jisté je, že pokud byly tyto experimentální letouny spatřeny nebo spadly, bylo nutné okamžitě dezinformovat veřejnost. To znamenalo říkat lidem, že neviděli přísně tajná americká letadla. To znamenalo naznačovat, že pozorované stroje byly mimozemské letouny z jiné planety. Vojenské letectvo vědomně manipulovalo mýtem o UFO, aby krylo černé programy, na kterých pracovalo. CIA v roce 1997 připustila aktivní zapojení do dezinformací o UFO. Pokaždé, když začnete mluvit o oblasti 51, někdo začne mluvit o UFO a malých šedých mimozemšťanech. Pokud je tohle skutečně výsledek úmyslného pokusu o dezinformaci, rád bych se setkal s člověkem, který je za to zodpovědný, a potřásl mu rukou, protože to je opravdu velmi dobrá historka. Co se tedy v oblasti 51 děje? Stále zaměstnává tisíce lidí, přestože poslední známé testy letounu Tacit Blue proběhly v roce 1976. Máme 25 až 30 let černých programů a stovky miliard dolarů, o kterých nevíme vůbec nic. Horten H-9, Stealth, F-117, B-2. Americká armáda úspěšně tají své přísně tajné projekty, včetně jakýchkoliv důkazů o létajících talířích. Ale co další země? A další pozorování? Existuje vysvětlení pro neuvěřitelná hlášení UFO mimo Spojené státy? Vysvětlení, které by mohlo vést také k nacistickým inženýrům. Ze všech konspirací obklopujících nacistické UFO je nejkontroverznější představa, že někteří nacisté před pádem Německa utekli spolu s vyspělými prototypy talířů. Důkazy jasně ukazují, že množství předních důstojníků SS spojencům uniklo a skrývalo se v ilegalitě. Na úplném jihu Latinské Ameriky, zejména v Argentině, Uruguayi a Paraguayi, jsou dodnes obrovské německé rezervace.
Jedním z těch, kteří se už nikdy neobjevili, byl generál Hans Kammler, šéf tajného německého zbrojního programu během druhé světové války. Pokud někdo znal pravdu o technologii talířů, byl to právě on. 17. dubna 1945 Kammler poslal svůj poslední telegram. V něm odmítl žádost velitele SS Heinricha Himmlera o nákladák Junkers. Proč by chtěl Himmler nákladák? Proč by Kammler svého nadřízeného odmítl? Někteří odborníci jsou přesvědčeni, že nákladák bylo krycí jméno pro impozantní šestimotorový stroj U-390. Letadlo mohlo bez zastávky uletět 9600 kilometrů. Byly vyrobeny pouze dva kusy a jeden měl právě Kammler. Po válce nebylo jeho U-390 nikdy nalezeno. Použil Kammler tento obrovský dopravní letoun ke svému útěku? Pokud ano, kam letěl a co si vzal sebou? V roce 1945 došlo v Jižní Americe k náhlému nárůstu pozorování UFO. Postavili tam nacističtí konstruktéři novou základnu? V poválečných letech tam byly zaznamenány tisíce pozorování, mnohem víc než v Severní Americe, což naznačuje možnost, že nacisté odletěli do Jižní Ameriky a ze svých tamních základen pokračovali v práci na svém letounu. Argentinský prezident Juan Perón schválil 1000 pasů pro nacistické vědce a inženýry. Stopy válečných zločinců Klause Barbieho a Adolfa Eichmanna vedou do Jižní Ameriky. Průkopník letajícího křídla Reimer Horten se v roce 1948 odstěhoval do Argentiny. Od té doby počet pozorování UFO v Jižní Americe narůstal stejně jako ve Spojených státech. Nacistická UFO konspirace je komplexní, přesvědčivá a obšírná. V roce 1944 spojenečtí piloti spatřili UFO nad Německem. Hluboko v podzemí nacisté vyráběli přísně tajné kostry letadel a pohonné systémy. Na konci války velící generál SS zmizel beze stopy. Jeho vědců, jejich výzkumu a prototypů se zmocnila americká armáda a byli přepraveni do Spojených států. O dva roky později Ameriku zaplavila první vlna pozorování UFO. Byly to ve skutečnosti americké prototypy získaného nacistického létajícího křídla H-9. Vojenské letectvo Spojených států v 50. letech financovalo Avrokar. Létající talíř, který vypadal jako tajný nacistický projekt Repulsion. V roce 1965 spadlo UFO v Kecksburgu v Pensylvánii. Údajně mělo tvar zvonu a bylo pokryto charakteristickými znaky, stejně jako nacistický stroj, který mohl být postaven na konci války. Je to stopa důkazů, která vede k samotnému srdci spiknutí UFO? Sestrojili nacisté úspěšné prototypy talířů? Vyvíjela je tajná americká armáda a další národy? Byly při všech těchto pozorováních spatřeny člověkem vyrobené letouny? Odhalí někdy vlády nebo armády skutečnou pravdu o přítomnosti UFO v našem vzdušném prostoru? Pokud by americká vláda najednou připustila, že létající talíře jsou skutečné, výrazně by to poškodilo její důvěryhodnost. Lidé se mě často ptají, kdy si myslím, že se vláda k těmto skutečnostem přizná. Odpovídám, že si myslím, že nikdy. Nacistická konspirace UFO pokračuje. Českou verzi vyrobila společnost Řitka Video v DV agentuře v roce 2010.